A kromě toho se nemůže nic stát, vždyť už spinká. Co když vyskočí z košíku? Sice nezvedne hlavičku, ale skákat umí. Proboha, nechala jsem puštěnou vodu. Rachel, nenechala si je puštěnou. Prosím tě, tak už se vzpamatuj, ano? Nevypnula jsem sporák. Od 96. nevaří. Není otevřený okno, protože jestli je, může tam vlítnout pták. Kriste, pane, víš, že máš pravdu? Hele, slyšíš? Holub. Co? Holub. Ne. Kde pak? Dostal se tam orel. Dosedl na sporák a hned vzplanul. Malá, když to vidí, vyskočí tomu obrovskému ptáku na pomoc. Orel to však považuje za útočný akt a popadne jí do svých spárů. Mezitím voda z kohoutku zatopí celý byt. Malá a pták, oba v plamenech, ve smrtelném sevření, krouží ve vodním víru, který zaplavuje byt. Pokud je to pravda, bude tě to mrzet.